Jo, tak já to říkám, že to by byl vždycky můj plán B. Ne, OnlyFans. Ne, no, OnlyFans na Twitch. Tak ne nutně, že tam budu dávat nahý fotky, ale tak prostě... Ty jsi s tím v pohodě takhle. Jo, jsi úplně, no. A vím, že by jako po nás začali nějak pokřikovat nějaký lidi. Aniž by nikdo z nás reagoval, tak se to nějak zvrtlo a vím, že Vadim dostal lahví po hlavě. Kým tam byl? My jsme se vydrajla ptali a on taky, já vám nemůžu říct, kým jsem tam byla, ale ta holka se rozjela. Takže to byla... Já si vždycky zaplatila jednu typku, se kterou jsem tam já šla jedna sama. Co měli kluci, oni tam byli tři a všem dělala jako jeden tanec. Ahoj, vítáme vás u nejlepšího, nejoblíbenějšího a nejsledovanějšího podcastu v Azerbajdžánu. Vítáme vás u dalšího dílu Hypecast podcastu, já jsem Martin. Já jsem Steak, já jsem právě chtěl říct, jako, že by si představil, že řekl Azerbajdžán, tak jako a pak jenom, OK. Dobrý, pokud ale jo, mám... prej, jo, podle Spotify a podle Apple Podcast jsme druhý nejlepší v Azerbajdžánu, takže to jsme rádi, že tam máme jsme první. Jsme první. První v Azerbajdžánu, neblázni. Jsi blázen. To mělo být vtipnější. No, pokud nás ještě nesledujete, tak nám dejte odběr a... A určitě se mrkněte na Hero Hero, odkaz máme v popisku videa, protože tam máme bonusový materiál, pokročen tam vlastně v našich rozhovorech s vašima otázkama, bude to i dneska, zároveň tam máme různý soutěže a tak dále, takže se tam určitě podívejte. A teďka, ještě než přijde host, no. Tak já mám na Martina takovou otázečku. Povídej, ptej se. My jsme byli nedávno u tety a no. Vzpomínali jsme, že oni měli mopse, že oni měli psa, ale to už je hodně dávno. My jsme byli malí, já si pamatuju, že mi teta vždycky říkala, on se jmenal Krištof, jo. Nekoukej na toho Krištofa takhle zblízka, on tě kousne. A my vždycky, ne, nekousne, anebo my na ní nebudeme koukat zblízka. A pak vždycky teta zašla na jednu a začali jsme brečet, jo. Takže já jsem byl kolikrát kousnutej od psa třeba do obliče, jako samozřejmě to byl jako mops, že to bylo jen tak jako z legrace. Já to nebral úplně z legrace a ten pes asi jo, takže jako nebylo to nic vážného. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli tebe někdy pokusilo nějaký zvíře. Mně se tohle to stalo jednou v životě. Nevím. Dobře, no. Dej mi to blíž. Mě zvířata mají celku rádi. To mě taky. No, vypadáš na to jako zvíře. Ne, ne, jako mě napadl jedno a to mě napadl dalmatin. To jsme byli někde v Krkonoších s našima a to bylo v pohodě. A ten pes, dalmatiní sami o sobě jsou agresivní psi. Jo? Jo. Aha. Jako... Tak proto z nich Cruella dělá oblečení. A už víme. Ne, tak my jsme byli a my prokousli lítko. On se zezadu se rozbil a prokousl mi právě lítko. Aha. Kamo... A tebe? Kromě toho, že ty byl malý mopsík, tě napadl? já teďka nemám jako svoji historku, nebo jako, že by se to mělo stát mě, jo, ale no. Mám kamaráda, který tady žije v Pardubicích a známe se a on jezdí na kole, ale on jezdí na kole jako třeba do Rakouska, no. Jako odsaď. A on, to se myslím, že stalo loni nebo předloni, když byl covid, tak právě on jel na kole do Rakouska. Jasně. A teď byl v nějakém kempu a on si nebral stan, takže spal pod čirákem ve spacáku. A teď říkal, že ho zbudil nějaký tlak na hlavě. A reálně on se zbudil a měl v hlavě zakousnutou líšku. A normálně ta liška ho chtěla odtáhnout, protože viděla jenom tu hlavu, že jo. A on se zbudil, co se děje, že do mě kouše liška, ty vole. A já jsem to poslouchal, ten jeho příběh, říkám, what the fuck. A nejhorší to bylo, že jak byl covid. Bylo to v Rakousku, no. A on neuměl německy, tak potom se musel dopravit nějak do nemocnice, aby mu dali prostě proti vsteklině, že jo, nebo nějakou no. Tetanovku, nebo já nevím, co se dává. No a oni ho tam nechtěli pustit. A on si musel 40 km na kole s prokouslou hlavou dojet pro injekci, aby mu píchli proti vsteklině, ty vole. Co představ, že někde přijdeš do nemocnice. Co se vám z toho napadla, mě liška, chtěla si mě vzít do doupěte? No ale on se to snažil vysvětlit, jako v angličtině. A oni ho nechápali, co se děje. Místo psa prostě říkal liška a oni vůbec jako nechápali, co se děje. Asi není moc častý, že tě lišky jako kousnou do hlavy, nevím. Ale říká se, že když jsou lišky krotký, no. Takže jsou nemocný. A že když nejsou krotký, jakože jsou taky agresivní, nebo se tě bojej, tak že jsou zdraví. Že prej, když mají vsteklinu, tak jsou takový přítulný. Aha. Takže vím, že třeba mojí mamce se to stávalo často, že ta tady maká právě v Semtíně, což je takový obrovský areál, jo. Kde je spousta různých Semtex. Firm. Taky, Semtex se tam dělá. A tam právě jako chodí třeba i srnky a lišky a říkala, že jako kolikrát už tam potká lišku. A jsem třeba lišku v životě neviděl. Ne. A to se dostávám tímto oslým můstkem, dámy a pánové, k našemu prvnímu hostu. Protože si říkáte, proč mluví o tom, o liškách a o takovýchhle věcech. Tak dovolte mi přivítat největší českou youtuberku současnosti
A to na Tylu, dámy a pánové. Pojď k nám. Naší líšku rýšavou. Ty mě docela... Čau, čau. Mě docela mile překvapuje, jak nějako, jako představuješ jako nejúspěšnější českou youtuberku. A je to pravda. Já jsem koukal a ty jsi opravdu jako největší aktivní česká youtuberka, že nikdo není z holek větší než ty, jako ohledně odběratelů a tak. Mně přijde hrozně vtipný, že mi řekneš aktivní, že vydám jednou měsíčně, ale dobře. Hele, furt jsi daleko aktivnější než třeba, já nevím, kdo tam je, Kerry, Kirsten... Ta teď netočila kvůli škole, myslím, a kvůli tomu, co se děje v životě, ale no. Jinak jako byla aktivní vždycky. No, teď jsi aktivní ty. A jsi největší. No. No, každopádně, máme tady teda Natylu a já bych rovnou začal takovou jednou otázkou, která mě hodně zajímá. Protože my jsme se vlastně poprvé v životě, nebo aspoň co si já pamatuju, potkali na Roadshow, což byla akce a to bylo už jako hrozných let zpátky. To jsem dosáhl 100 000 odběratelů, takže to nevím, bylo 2013, 2014 14. možná. A to byla taková akce, že v té době se furt dělali youtuberský prostě srazy a takhle. Jo. A my jsme objížděli v nějakém autobuse celou republiku a zastavovali jsme se v různých sokolovnách a prostě takovýchhlech objektech, kulturákách, kde jsme dělali pak nějaké vystoupení. A ty si tam jako vyhrála něco, že si s náma mohla, protože ty v té době byla jenom divák, ne? Nebo že jsi už točila? To teď nevím vlastně, ale jo, vyhrála jsem to, protože oni udělali jako soutěž, ať natočíme přesně nějaký video a já vím, že já jsem vydávala to video a já jsem s ním byla jako strašně nespokojená. Aha. Tak jsem ho jako poslala, ale pak jsem ho smazala časem. A teď mi potom psala Terka Barteková právě z Real Geeku. Ahoj, hele, prosím tě, my jako tady máme, že jsi vyhrála, ale nemůžeme to video najít. A já, pane bože, jo, v pohodě, poplatí to, stále soutěžím, jo. Já, pro mě to bylo něco tak neskutečného. Tak to ti bylo asi 14, no, nebo kolik, to jsem byla největší, to bylo to, kdyby jsem chodila na akce, tady podpis Explo, tady vidrail. Klasika, to byly holky té doby, 14 letý, no. Teda po mně chtěli holky, většinou bych se jim podepisoval na prsa, takže to bylo. Ale ne 14 let, jim teda, jo. Nekeci. Od 16, víš. Já jsem taky v té době, no byl jsem dospělý. No tohle se tady vůbec bavit nechcem teď v té době. No takže jaký to vůbec pro tebe bylo v té době? Protože jakoby ty jsi tam byla vlastně za faninku a s náma si jela celou tu dobu i autobusama, i backstage, úplně celou dobu. Jo. No byl... Jako já na to vzpomínám i teď strašně příjemně. Aha. Já jsem přesně doufala, že jako jsem říkala, tak jo, o čem se tady asi dneska budeme bavit. A já doufám, že budeme vzpomínat na starý dobrý časy. Taky. No, jako, jak to mám fakt jenom co říct, že já jsem byla nadšená jako, a furt teď na to vzpomínám krásně. To je i právě hezký, že jako teď jsem si připomněla Showtimem, což jsou akce, která byla teď naposledy, tak jsme jaký měli autobus. Poprvý. Ty autobusy jsou na tom úplně skvělý. No jo, na Showtime se taky tady budu ptát. Je fakt, že ty autobusy jsou super v tom, že tam jste pohromadě, nikdo z vás nemusí řídit, tak to neřeší, že jo, a můžete tam třeba jako dospělý samozřejmě kalit a takhle, že jo. Nebyla jsi tam možná jediná holka v tom autobuse. Nebyly Baty tam jenom, ještě, jinak my jsme byli dvě jediný. Já a Baty, ano. Je to tak, no. A máš nějakou, třeba vzpomínáš nějakou zajímavou historku s tý Roadshow, že se tam stala? Jo, teď nejzajímavější mě napadá, ale napadá mě takový jako, co je o lidech, který nikdo nezná, jako Houštecký a tak, tak jako mám... Dominik. No. Tak vím, že jsme tam ještě s Martinem Donátem, tak jsme tam hráli, nebo tak jsem právě s Dominikem, jsem tam hrála jako nějakou hru, nějakou klikačku na tabletu a my jsme si objednávali pizzu, on tam třeba usnul s tou pizzou, jakože takhle a usnul takhle zatím, co jedl tu pizzu. Fakt? Ale jako nějakou jako takhle vzpomínku jednu. No já mám tu úžasnou vzpomínku, jak jsme dabovali. To bylo v Liberci Fíkvelandy. A my jsme byli už v autobuse, všichni youtubeři jako nastakovaný. A oni teprve balili celou tu akci. A já vím, že jsem vytáhla kameru a my jsme začali dabovat ty lidi. Tak to jo. A to mám i natočený jako doteď dneska. A je to fakt strašně vtipný. Jsou to fakt jako hovna, ale jsou to vtipný věci. Je totální hovna, ale vtipný hovna. Jo, tak já si taky spojím na Roadshow na spoustu různých věcí. Řekni nějakou historku. Ne, já jedinou historku, na kterou se teď vzpomenu, je ta, kterou už jsem omílal asi tisíckrát a znovu už ji omílat nebudu. Ježiši, to je ta výřivka. No, to nechceme slyšet. To ani nechci říkat, no. Ale jako takhle, já jsem na té Roadshow právě dosáhl 100 000 odběratelů, takže já jsem tam měl ještě jakoby v uvozovkách tu oslavu a myslím, že jsem to dosáhl poslední den té Roadshow. Takže já jsem to bral celou tu akci jako super, no. A to bylo vlastně jediný rok, kdy jsem byl na YouTube, co jsem byl single, takže to jsem byl takový trošku divočák. Takže na to spojím ještě líp, na to Roadshow. Taký malý hovátko, jo? No, malý, no. No, ale to vím, to jsem si... Ne, to jsem si... Jo, to vím. Ne, sorry, to,
tohle ale co je tady reakce? Něco, co nevím, jako, to by mě fakt zajímalo teďka. Povídej. Neměl jsi 14? Reakce. Jako bacha. Jako. Ne, to měla být reakce, jakože a vzpomněla jsem si. Já to, a jo, to jsem si jako odpovídala sama sobě. A to vím, a ne na tebe, a se to nehodilo. Ale někdo v té Equalandy v tom Liberci tam právě měl sex taký tý zóně. Tam to, si to jsem neměl. No ale někdo z youtuberů, jo, vím. Jo. Že se tam jako řešilo. Tam byla fakt, nějaká jo. Ta erotická zóna. Jo, jo, tam mají tu sex misi. No, ano, ano. Kde jste to byli, ty vole? No a já to třeba vůbec nevím, že tam někdo takový to měl. Ale tak jako věřím v to. No. Hele, tak tehdy ty časy, když co to... No. Tehdy ty časy, to je jistě. Myslím, že nám všem bylo třeba, nevím, mě bylo asi 22, ale jako klukům třeba bylo 17, 18 a ty jezdíš jako třeba, řekněme, pro spoustu těch 17 těch kluků, to bylo poprvé, kdy někam jezděj a teď jsem, že oni jsou tam v úzovkách na ty akce, za ty hvězdy, že ty lidi tam chodí kvůli ním a chodí tam i faninky, i pěkný faninky, kteří tam jdou kvůli tobě a ty jsi single, nehlídá ti nikdo, nikdo tě nehlídá, ty máš sám za sebe zodpovědnost. Pobouřený třeba... hormony, no. No jasně, tak a jako už ty to vole, prostě, jako, co čekáš? Ne, ale jako, většinou se tam na nikoho nečekalo. Že, většinou? Ne, jako myslím, jako že by si někdo odskočil za nějakou faninku a my na něj všichni čekali, aby jsme pak mohli někam jet. Tak ne, myslím, spíše že... jsme si jenom tak, jak říkali, tyjo, kde je, já jsem ho nevěděl dlouho, aha. Cucákem přijde, víš. Jo, Raučo byly dobrý, to byly dobrý čas. No to nebyly jenom Rauča, takhle vím, že to jsem si potom už měla i jako, že jsem byla vyloženě kazíšuk v různých akcích, protože, a jako je našeho kamaráda, protože já nevím, my jsme měli takový jako... sedmý, no. Šestý smysl, kdy jsme měli a počkej, máme nějaký divný pocit, tak jsme šli a šli se procházet záchody. Mám šimrání na uchu. Ano, a vždycky jsme mu to překazili, no. Proč to děláš? Proč to děláš? Je tam někdo? Teď kdyby se zrozel. Prostě mám pocit, tak řeknu jo, tak mu dám ještě 4 minuty. Tak protože mi bylo 14 a bylo to jako haha. Jo, takhle, no, tak to chápu. No, tak jenom... se taky cítil úplně haha. Kalo, za těma dveřinou, veselé, milenci se milujou, haha. Kalo, dobrý, jo, takže, tak to máme Kazišuka na tylu. Výborně. To jsem já. No, co by mě... zajímalo, viděli jsme, že jsi nedávno měla nějakou výměnu s Agrálusem na nějaký videa, pranky. No, nedávno. Oni se rozhodli pro re-upload, jo, jinak to je starý, ano. No. Tak jestli nám to popíšeš, protože mě to přišlo hrozně zajímavý. Jak to začalo? No? Tak celý to začalo, že já nevím, kolikátý už to bylo, to možná bylo jako na toho Agriho čtvrtý nebo třetí video z mojí přeměny, ale přesně, já jsem nějaký to, tehdy jsem se jako nelíčila už vůbec a jako jsem se oblíkala do tepláků, měla jsem chuť za sebe udělat úplně jinýho člověka, no tak logicky na video rovnou toho využít a tak jsem šla za Evžu, protože umí nádherně líčit a má paruky, tak jsme to takhle využili. A udělali jsme ze mě úplně jinýho člověka. Já jsem šla potom tajně na Danův maturák. To bylo vlastně úplně první přeměna takhle, protože oni nemají rádi jeho rodiče. Nemají. My jsme tam nechtěli... Jak to? Jako, že jsi youtuberka? Tak nějak celou mě. No tak jsme takhle udělali jako prvotní přeměnu a mě to, lidi to začalo bavit, i mě to začalo bavit, protože je prostě fajn být na jeden den úplně někým jiným. A nepoznávali vlastně... tě lidi? Nepoznávali tě? Ne. Já právě vím, že jsem takhle šla i za kamarádem a říkám, poznal jsi mě. Co? Počkej, já se asi nechytám. No, jestli jsi mě poznal. Já jsem na ty. Oho! Jo, takže fakt tam jediný... No a potom právě jsem to teda udělala znovu. Mm. Tehdy jsem byla jako brunetka, potom jsme udělali ze mě blondýnu a to jsem šla na youtubering. Yeah. A na tu jako v přeměně. Možná jsem šla za tebou, mám pocit. Ale já jsem tě možná poznal, ne? Já teď vůbec nechytám. Já se zrovna tebe, já bych se musela podívat na to video. Nebylo to youtubering, že jsi za mnou šla a nebyli jsme vevnitř? Že to nebylo venku, ale vevnitř? A já si to asi pamatuju. Asi vím. No já jsem, proto jsem ráda, že všechno točím a fotím, protože já si takové věci nepamatuju. Jo, já vůbec nevím, co bylo předevčírem. Ne, já se právě nevybavuji nějak tvojí reakci teď takhle. No já nejvíc si právě, za prvý teda jsem se chtěla vrátit k tomu, že jo, děti mě poznávali. Nechápu to, jak oni byli schopni poznat i podle typu chůze. Vždycky poznají. Já, no tak jako mě není těžký jako rozpoznat. Rozeznávat podle typu chůze, to není těžký. Jako. A ne, ale jako když to vezmu i zpětně, jo, tak prostě cokoliv, jakkoliv ses namaskoval, vzal si, měl z brejle, cokoliv, vždycky tě poznali. Jo. Já jsem tady chodil během covidu, rouška, brejle, jiná čepice a poznali mě.
Ty se ztratíš v davu, že jo? Ne, tak ty vole, jako, nejsem jedinej 100 plus kilo, jako člověk v Pardubicích, ale prostě, že ale ty lidi to prostě poznají, že tě fakt poznají. Nevím, jestli to bylo tím, že jsem na tričku Rebel, vole, nevím. Však my jsme si šli pro jídlo tady a Kuba, že ty vole, prostě nás tady lidi dívají. Já, ty vole, však máš tričko s Pikachu, máš tam Rebel steak. Jo, to jsem si nepřevlíknul, to si pamatuju. My jsme že točili, jsem že ty prostě nás koukají, steak. Velkým, no to je jedno. No. No dobrý, takže se k tomu vrátíme, k té přeměně. No tak to jsem potom dělala na youtuberingu, ano, a do třetice právě myslím, že to bylo, že jsem furt přemýšlela. Tak dobrý, tak jakou přeměnu teď, jo, teď jako není žádná akce, nebylo nic. No jak jsem se rozhodla, že tak to pojďme jako jít na dvě platformy, kde běžně nejsem, a což byl TikTok a Twitch. Mm-hmm. Jo. No takže jsem tam, takže to bylo jako, že jsem nějak zarezervovala Airbnb, aby byly i jiný prostředí kolem mě. Jasně. I na fotkách, šikovný. A no to bylo nejtěžší pro Evžu, pro ono to bylo několik dní v kuse. Takže já jsem vlastně vstala a ono mě musela po každý nalíčit, třeba takhle třikrát nebo čtyřikrát. Jak to? No, protože za jeden den jsem nebyla schopna udělat tolik TikToků a tak. Jo, to z toho jako dělala fakt hodně? Já od týhle... No tak pro tebe jako workoholika, který jsi schopen za jeden den udělat 9 videí pomalu, tak... Ale já byla ráda, já jsem ještě tehdy jsem jako s TikTokem vůbec neuměla, jako vůbec, takže já jsem jako se poprvé s tím učila a vlastně z toho jako třeba 3 hodiny trvala jedna věc. Takže jsi jako vytvořila úplně novou personu a založila jsi i na TikTok Jo, takhle. Byla jsem buď Jessica nebo Jenny, něco z toho. A měl to úspěch, ty TikToky? Jo, jeden tam vystřelil na 100 tisíc, který, byl to vyloženě ten jediný, který jsem celý vzala a skopírovala, takže TikTok. Originalita. No, takže ten tam vystřelil, myslím, na 100k, jako aha, takhle. Hmm. A potom jsem to udělala, Čekaj, já teď přemýšlím, jak tam byla ta posloupnost. Jak jsem se chtěla dostat na ten Twitch, ono to jako vzniklo všechno, jako ne díky mně, což jako by právě pomohl kamarád. A ještě díky tomu, že Wartamer tehdy dělal pro Agriho sestřihy. Protože kdyby to dělal tehdy Krajles, tak to nevím. Ale tak já jsem jako nefotila s Ondrou hezký jako hot fotky. Já jsem neviděl. TD, ano. Takový lehce erotický fotky, kde si vlastně tady měla jakoby vytetovaný jméno Agraelus, ano, což je největší český streamer, kdyby to někdo nevěděl. A ty se snažila nějak dostat do jeho videa, aby to se na to podíval, nebo jak to bylo? Já jsem něco chtěla jenom zkusit. Já nevěděla, co z toho jako vyplyne. Aha. Já jsem jenom chtěla, aby na to třeba reagoval ve streamu. Jo? A nějak jsem nepočítala s tím, co bude dál. Takže jsme udělali tohle a říkám si, tak uvidíme. Hodila jsem to na Reddit. Lidi to vyabvoutovali úplně jako nejvíc. Já si říkám, to prokouknou přece ne, že to je jako napsaný, ale tak bude tam holka, to prostě na ten Reddit bude fungovat, tak uvidíme. No fungovalo to líp, než jsem čekala. Fakt to vyabvoutovali. A potom právě, když Vojtěch na to zareagoval, tak trošku... zpátečnicky, ale tak logicky, jako v tenhle moment, jak jakoby na to měl reagovat, tak on jako, čete, co to je? Okej, jo, a třeba to vypnu, nebo něco tam ještě málo řek. A on právě potom, Ondra, jako ten, co to i fotil, tak potom psal Wartamerovi, že hej, jako ta, je to real, ona to má fakt vytetovaný Wartamerovi, že hej, je to real, tady máš další fotky, já jsem jí fotil. A takhle jsme to Wartamerovi nakukali. A já o tom teda nevěděla, takže já druhý den kouknu na mobil a tam prostě náhle nějak u Agriho se střihu já, cože? Co tam dělal? Jo, on o tom nevěděl, že jsi to ty, ten jeho střihač. Ne, nikdo to nikdo já takhle myslel, nevěděl. Já myslím, že ten byl v tom s váma. Ne, vůbec. I my jsme mu to nakukali, já tam potom do toho videa dala jako screenshoty toho, jak komunikovali, že tak jo, i on byl napálen. Tak to je dobrý. Bylo to hezký. A jak je to dlouho, co jste tohle dělali? No už právě dost. Já bych řekla 2, jenže jak byl covid, tak to jsou taky plus 2 roky, na který se furt zapomíná. Aha. Takže tak 4. No, já nevím. Už ale je to dlouho. Já dlouho, se na to právě narazil kvůli tomu, že teď to teprve dal znova na ten YouTube, jo. Že to tam dal před měsícem třeba nebo před 3 týdny, tak jsem říkal, to je zrovna Natyla, taková jako hodná holka, která jako nemá žádný konflikty, proč by na ní Agraelus dělala reakce, ty vole, co blbne, víš co. Takže tak to je dobrý. Jo, bylo to hezký, jako pro mě si jako zavzpomínat na to. Vidět, já jsem na to koukala teď jako Wartamer a teď těch 5 videí, říkám si, já už se ani nepamatuju, že jsi z toho udělal 5 videí, jak to dokázal. Tak to je docela hardcore, no. A ty jsi to pak právě vydala jako svoje video. Jo, to potom vydala, kde právě jako první pasáž byl TikTok, potom jak ještě takhle jako dělám faninku
Lukefriho, tak on, já jsem si domluvila, hej, vím, kde má Lukáš sraz, tak jsem tam seděla. To bylo nejhorší, on měl zpoždění, já nevím, co tam dělal, ale já jsem v té kavárně seděla asi třeba hodinu a půl a než jsem čekala, než konečně přijde, až už i ty paní jako z kavárny, jak jim to bylo jako divný a furt se mě ptali, a máte všechno? A já to furt sedím tak sama a píšu do toho mobilu, kde kurňa ten Lukáš je. No a potom jsem hrála jako takovou tu tajnou faninku, já nemám mobil a taky to, když se tě fotím, hezky s bleskem. Jo, takhle až. To je nejlepší. Taky okaty krásně. No ano, tak a potom se právě za nima přišla čau. Zase to typický, jak to člověku, jak mu to trvá, než mu, když to jako dojede do té hlavy, jak jenom kouká já. Jasně, no. Tyjo, no tak... a potom právě ta třetí pasáž v tom videu byl ten Agri. Tyjo, tak ty máš to v plánu ještě někdy dělat tyhle věci? Mám, já jsem chtěla letos, jenže já to nestihla na jednu příležitost, ale takže příští rok. Takže nebude říkat na jakou? Ne, právě protože to chci využít na příští rok. No, ano. Dobře, tak jo. No ale spíš vůbec nevím, už je to těžký, no my musíme za mě udělat kluka tentokrát, asi. Protože jako už jsem byla bruneta, už jsem byla blondýna, černo, možná? Jo, byla, no já jsem tmavě hnědou, takže jako... To jsou černou, už je podobný. No a jako už mi dochází počet barevných vlasů a zrzavá je prostě ke mně specifická, že by mě poznali vždycky hned. To asi jo, zrzavou si myslím, že by tě poznali jako rychle. Tak to jo. OK, tak se na to zvědavejte, jestli to pak bude příští video, tak na to se podívám. A teď si teda budu muset dávat bacha, tyjo. Příští rok, jestli náhodou na takhle. Ale nám to třeba můžeš říct, pokud se mi to vypípáme. Ne. To nám když tak řekne mimo kamery tohle, nebo na Hero Hero. Každopádně, co mě třeba jako zaujalo, tak je vůbec ten váš projekt, který jste už před nějakou dobou rozjeli, a to je ten Showtime. Tak na to jsem se chtěl zeptat, protože kdo neví, tak Showtime je vlastně akce, kdy vy objíždíte města v České republice a máte tam nějaký program. Ano. A většinou třeba, co znám, tak jako z těch youtuberských věcí, tak my jako youtubeři úplně nejsme ten typ lidí, který by byli v tomhle tom nějak extra proaktivní a většinou čekáme, až to vymyslí nějaká firma a my se tam přidáme. Mm-hmm. Ale tohle je vyloženě váš projekt jako youtuberů, že jste si to vymysleli vy, ne? Nebo jste s tím začali? Vlastně jo, tak oni s tím začali právě Lukefri společně s tím kamarádem Ondrou. Mm-hmm. Tak se rozhodli, že přesně chybí tady jako teď youtubeový akce, nejsou a chybí tady hlavně kvalitní youtubeová akce. Ano. Všechno byly většinou jako, podpisovky, no. No, i přesto, že se youtubering se snažil tvářit, že jak je jako festiák, ne, jsou to prostě podpisový akce a jako nemá to prostě nějaký zajímavý program. Ono je tak taky s náma youtuberama těžký, samozřejmě. No a tak právě takhle nějak to celý vzniklo a je to, o ten program si vlastně teď děláme, buď ho vymýšlí, samozřejmě mají jako kluci rozdělený, tenhle řeší tohle. Ale takhle jako s Lukášem třeba je v mém případě, tak jsme si sedli a řešili jsme program, co třeba na tom pódiu prostě budu dělat. A ono to je totiž nějaká hodina a půl pasáž, která jede v kuse. A fakt jako je to, ať už jako třeba někdo má, že interaguje s plátnem, někdo interaguje s lidmi, podle toho, co každý natáčí, tak se vytvoříme každý vlastní program. Jo, takže to nemáte jakoby, jak byli si na YouTube, že se pustili videa. Ne. Právě, jako to je fakt jako vyloženě o živém výstupu na pódiu. Jo, takhle, tak to je dobrý. Super. Jo, to máte vlastně jako taky představení. Jo, je to, jo, letos to bylo fakt poprvé, kdy jsme byli hodně blízko nějakému divadelnímu tomu. Mm-hmm. Samozřejmě nejsme nikdo z nás herci, ale nebo divadelní, ale třeba já měla vlastně to, že jsem interagovala, že jsem, já jsem měla jako paralelní vesmíry, takže jsem byla já na plátně jako jedna Natila. Já jsem mě to vlastně začal videem, jak projdu do dveří paralelních, objevila jsem se na pódiu, takže samozřejmě ty děti a já jsem jako... kde to jsem, před chvílí jsem byla doma, jsem vstoupila do nějakých dveří, jo, a potom jsem jako interagovala s těma dětma, řekla jsem, nevím, jak to jako znáte, co by, kdyby, oni úplně nadšený. Jo. No a třeba potom vím, že po mně jako třeba zase šlo, tam byl třeba potom Creep, ten tam měl i rap, takže tam byla i hudba, byla tam Naty Hrychová, která zpívá jako rockový písničky, to bylo, je to prostě jaký celý fakt živý, akční, nezastavuje se to někde, každý jako program odcejpá. Jasný. Tak to je dobrý, protože já si vzpomínám, že když byly dřív CineTuby, což byly vlastně, kdo neví, tak to byly akce, kde jsme objížděli kina v České republice a každý si natočil video a pak se to dělalo jako třeba hodina a půl promítání videí od youtuberů, který jinde nebyli. No, byly dřív, jo, jako, no. že je viděli jako první, potom no, třeba nebo... po dvou měsících jsme je vydávali. No, jasně, no. Ale já si pamatuju, že právě já jsem byl jediný, když to začínalo, že jsem dělal interaktivní video a že jsem v tom videu, že to nebylo teda tak, že bych vstoupil na pódium, ale že
jsem byl v tom hledišti mezi divákama a vždycky třeba první Cinetube, tak ty jsi tam byla taky, ne? No byla, tak vždycky ale ne první teda. No, ne, ale jako myslím, že když začal Cinetube jakýkoliv, tak to první vystoupení tam všichni seděli a koukali na ty videa, že, aby viděli, co to je. A pak už třeba chodili na jídlo, ano, do hospody nebo něco. Že? A já, jelikož jsem si to udělal interaktivní, kde na sebe reaguju a musím jako něco křičet z toho publika, tak vždycky všichni odešli do hospody nebo na jídlo a říkal, ty vole, co jsem to vymyslel, já teď jediný ze všech youtuberů musím každý představení sedět, ty videa vidět 10krát a vždycky zahlásit, takže všichni šli prostě někam pařit a já jsem tam seděl takhle, že jo, a čekal jsem, až tam bude třeba za 40 minut moje video, abych tam něco řekl, dvě věty. A pak bylo zbylejch 20 minut, tak jsem řekl, no teď už to nemá smysl odejít, jo? Tak jo. Jsem počkal, až ta akce skončí. No. Ale jako... To jsi docela zavařil tím. Trošičku, no. No jak vůbec dlouho to děláte? Ten showtime. Plus COVID. No. Plus COVID dva já roky, fakt ty no. roky nejsem, asi 2018 nebo 2017 byl první rok, takže tak, no... A já nevím, tohle se fakt řeknu, nevím, nedokážu ti odpovědět, fakt to nevím. Dlouho, já bych musela na to koukat. Hodně dobrou historku z toho. A je nějaký třeba blbý zážitek s těma, s fanouškama? Nebo s youtuberama. Peprnýho. To mě teď napadá. Spoustu, ale nesmím je říkat. Kdo by mě Luke Free zabil? Nebo spíš neví, který může říct, že? No jejich ano, tolik... ano, tak filtruju teď tou kartu, to jako tak v té hlavě. Tak to je divoká akce teda. Jestli já spíš teď vidím, jako okamžitě si vybavu spíš ze Cinetubu mám zážitek, aha. Ale jako byl, vzpomněla jsem si na něj, protože jsme byli v Jihlavě a on se to stalo na Cinetubu v Jihlavě a já jsem jako, protože můžu o tom? Nebo, jo, klidně, jo? Jo. Tak právě na tom Cinetubu, tak to bylo, já nevím, jestli jsi tam byl. Ale vím, že jsme šli, jakože přesně pustili jsme videa, že jsme si koupit něco tam do obchodu a my jsme vyšli z toho obchodu a teď jako tam po nějaký lidi, jako já tam byla s Vidrajlem, Vadimem, Čmelákem a vím, že by jako po nás začali nějak pokřikovat nějaký lidi. Jo. A ono se to jako, aniž by nikdo z nás reagoval, tak se to nějak zvrtlo a vím, že Vadim dostal lahví po hlavě. What? To, jako asi jsem byl na té akci, ale nebyl jsem s váma no jako ne, v tom obchodě. To ne. No. No a já právě vím, že se tam celý jako zvrtlo, že teď mu tady prostě celá krev. A já vím, že to byl poprvní moment, kdy jsem fakt jako zažila takovou tu společenskou paralýzu, kde jako tam bylo vícero lidí a koukali jsme na to, ale nikdo jsme neudělal nic, tak proto si to jako hodně pamatuju, protože já vím, že jsem stála a jenom koukala. Na to, co se děje. A mě nenapadlo jako volat jako policii, jo, nic. Já takhle stála a čuměla jsem. Tak kdyby to čekala, hlavně kolik ti bylo, že jo? Ale kdyby to čekala, že by to třeba 16, no, 17. No, 16, 17. Jako 16, ta holka tam asi moc nezmůže, že jo? Jako ve finále. No, tak zavolat, jako vzít no, jasně, ten mobil, no. To byl ale ten princip, bojíš, že jsem... Ale že se náhodou, jako když něco uděláš, aby nešli po tobě, že jo? Že jako, když seš tam třeba 20 letý, tak, kůl, tak já jsem byla vepředěj trochu. Aha. Ale i tak. Jasně, no. A je tak, no. Je to na hlavu, co se lidi můžou dovolit, že jo? Jako, no, je hlavé životní styl asi trošku. No a já, to ještě bylo právě na, úplně šílený, že Vadim právě procházel jako, protože tam jsme jako nešli ze zadu, ale museli jsme projít přes ty lidi, kde už asi, kde jako tam už chodili ty, ne? Že už měla být autogramiáda. A já vím, že prostě fakt takhle bylo, že tady měl ten pramínek krve a přišli na něm nějaký holčiny. Vadíme, můžem fotku? What the fuck? A on leží na tý zemi, hodí ho do něj buši a prý. Tak já se z toho, tak já udělám aspoň tebe fotku, jako. Já se to dám pak jako na tapetu na mobil. No tak vím, že jako tam lidi, a nevím, jestli jako nevnímali, jako, co se děje, nebo to. Asi, no, ale právě jsem přijela na ten showtime do té hlavy, úplně do toho stejného sálu, úplně na to stejné místo a jsem tak postavila, říkám si, no, vzpomínky, brr. Snad nepoletí flaška dneska. Ty už jsi tady zmiňovala, že máš přítele, že máš Dana a co třeba... Zmiňovala, jo vlastně, jo, sorry, a jo. Řekaj maminku, ahoj maminko. Milující maminku. Ne. Tak jsi zmiňovala, že máš Dana, vy se spolu už taky docela dlouho, vy. 7 let. 7 let. To jako na to, že tě je 22, tak je to docela... Jo, jako... my jsme spolu vyrůstali, no, úplně. Tak to je hustý, to je no. Hezký. A právě na co jsem se chtěl zeptat, protože to vidím u Marti, že občas jí jako někdo něco pošle nebo někdo něco napíše. Ty seš úspěšná influencerka, seš pěkná holka, ale máš toho boyfrienda. Chodí ti od chlapů nebo od kluků nějaký zprávy? Nebo nějaký něco, nabídky? Nebo prostě vidějí, že jo, tak má kluka, tak to nechám bejt. Mně přijde, že kluci na tohle moc neslyšej, že má někdo jako přítele. Mně se
se to právě tolik jako neděje, že my, jako, jo, jasně, chodíme dickpiky a nějaký zprávy, ale to jsou fakt? Takový ty jako, říkala, to nejsou, ne, já si myslím, že to nejsou, no ale spíš právě, že to, já si myslím, že to nejsou taky ty jako pravý, že jako to jsou nějaký z internetu jo, a tak, že to jsou prostě, nebo zprávy jak z překladače, jo, takže takový ty spíš jako spamový čistě zprávy, jo. Ale jako pravej takový jako dickpik mi fakt přišel třeba jedno. Poctivej. Poctivej dickpik. Takže slyšíte, že na tyhle chce, abyste poslali poctivý dickpik. Jsem úplně si říkal, jako ty, jak poznal, že je falešný, takový ten profil toho 14-letýho kluka, tam no. Taková ta černá kláda, jsem já, ne? Jsem má sluníčku dlouho. Chuděra, ty bude fakt potom na tom podcastu si otevře ten Instagram, víš, co tam ty zprávy, žádosti, no fotky. To si užiješ, no? A já, tak to máš dobře, jestli ti nechodí jako pravý moc, tak to je v pohodě. Pravý moc. Mně přijde, že strašně moc holkám chodí právě takovýhle věci. Já nevím, asi nejsem materiál, který mu to ty lidi chtějí posílat. Ani po té jedné fotce, kterou jsem jim komentoval já i Mikýř, pod kozí. Ne, to se jenom zásadně, to se jenom chytlo to slovo, jako, ale jinak nic. To protože, kdo neví, tak... Ty seš jako, mně přijde, že na tom Instagramu máš daleko větší dosahy než na tom YouTube, že ty tam máš i víc fanoušků a na těch fotkách máš jako rakety lajků. Jak kterých, ano, přesně, protože já nedám moc často odhalený fotky, když dám fotku v plavkách, tak to potom má raketu ano, dosah, ano. Takže tam bylo 70 tisíc lajků snad nebo kolik, tak to musí mít dosah jako stovky tisíc ta fotka. A právě ty ses tam vyfotila v plavkách, protože tvůj přítel ti právě našel nějaký plavky. A dal ti je, že jo? A ty jsi si vyzkoušela a byly jako hezký plavky a právě jsem koukal, že Mikýř se tam komentoval něco jako s podkozím, tak jsem řekl, musím taky. Tak jsem to tam taky napsal a pak se to chytlo. Jo. A pak mě psal i vlastně Dan jako tvůj přítel. Já jsem se totiž ptal. Dan nic nepsal, ty se zoptal, odkud jsou ty plavky, jo, ano. On mě to řekl? No. To mělo být tak, jo, prostě. No jo, ty jsi se potom ptal i mě. Jo, no já už jsem takový zblbej z toho. Ne, ale proč jsem se na to ptal, protože jsem se chtěl koupit ze srandy a udělat tak úplně stejnou fotku, jak udělal na to, akorát já. A pak jsem si řekl, když jsem nad tím přemýšlel, chtěl by to někdo vidět? Jo, si, já třeba všichni, jo. Já to chci vidět. Prosím, udělej mi tu fotku. Teď musí na tyhle udělat jinou fotku, abych si koupil jiný plavky. Tohle už je starý. Jak na tím teďka uvažuje, co by ho mohla koupit? Jo, jak už přemýšlím nad těma plavkama, který vyberu. No, tak jsem se chtěl jenom tak jako přiznat, že jsem taky chtěl udělat nějakou takovouhle fotku, no, tak nakonec se nedopadlo. Tak možná to příště. No. Tak já to budu hlídat pečlivě, abych si pak koupil stejný plavky. Ale v mý velikosti já tě nafotím. Já rovnou objednám ve velký velikosti a pak tě předám. Já jsem to měl, ono to nakonec je plachta na auto, tak třeba ti to bude. No, měli jsme anketu s otázkama na tebe. A měli jsme tam jednu otázku od Faninky, co nás zaujala. Uh-huh. A jestli je komplikovaný být youtuberkou v dnešní době a celkově, protože v Čechách těch youtuberk není. Celkově holek na této scéně není. Uh-huh. Tak jak jako, takže vůbec... ty ta otázka je čistě jako na to, jako tím, že jsem holka na té scéně. Jo, protože no? Ta zpráva vlastně vyzněla tak, nebo ona to tam, jako já to můžu klidně přečíst, jak to ona napsala, jo, protože ona napsala, že jestli je to těžký být holkou youtuberkou, protože opravdu vás moc není a když už jste, tak nemáte třeba takové množství těch fanoušků, jako mají kluci. A že tam psala něco ve stylu, že pokud ty holky neukazují kozy, tak ve finále nemají takový úspěch na těch sociálních sítích. Jak? Což jakoby... To bych vyvrátila, tak třeba byla Votíková a takhle. To jde jenom o to, že ty lidi s tím sekli. Tak zrovna Bára s ním sekla, protože začala dělat jako fotbal profesionálně jako za Francii a tak. Já víš, ona hrála, já si pamatuju, že jsme se bavili, ona byla za Slavii, myslím, že hrála a dělala, myslím, že i reprezentační kariéru, nebo možná doteď. No ano, ano. A že byla snad i kapitánkou nebo něco a právě jí draftovalo, myslím, Paris Saint-Germain, že? Tak doteď hraje v Paris Saint-Germain. Jako hrát za holčičí Paris Saint-Germain, tak jako krásná, je to dobrý. Krásná cesta. Tak právě ta otázka spíš zněla, že i nám to tak přijde, že vlastně na YouTube není tolik moc holek úspěšných jako youtuberek, i když na ostatních platformách třeba jo, ale tam je to z jiných důvodů, než většinou z kvůli kontentu. Jo, tak já to říkám, že to by byl vždycky můj plán B, kdyby se by... Jako kdyby to nevyšlo, tak jdu na TikTok a budu kazat. Ne, OnlyFans, ne, no, OnlyFans na Twitch. Jako ale tak je ten plán B, kdyby to jako fakt, jako kdybych jako ztratila už veškerý jako... Morální zásady. Ne, to ne. To není, to,
nejsou nutně morální zásady, ale takový jako už svůj image vlastně, kterou jo, mám. Aha. A kdybych to ztratila, kdybych už jako nikoho nezajímala na YouTube, tak no tak jako, tak pán B, no. Tak jdu na Twitch rád. Tak jsem se rozhodla, že jsem na OnlyFans. Ale tak ne nutně, že tam budu dávat nahý fotky, ale tak prostě... Nějaký lehký, to je prvnější. Jako ty seš s tím v pohodě takhle. Jo, jsem úplně, no. Že to je klidně, hele, já ti klidně pošlu zítra nějaký fotky a ty řekneš, že si mám založit OnlyFans. A jako, ale upřímně, takhle, jako upřímně, teď to jako neříkám to, ale s množstvím fanoušků, který máš, tak ty bys ten jako OnlyFans asi jako, tak obecně lidi, co mají stovky tisíc fanoušků, tak kdyby si založil OnlyFans, tak automaticky tam mají úspěch, že jo? No, ale to bych právě nechtěla, že jo? Já bych nechtěla si kazit jako tu natylu, kterou ne, jsem si vytvořil, jo. Ale tak, takže říkáš, že kdyby se stala situace, že bys šla dvakrát... Počkej, to jsem neměla teď říkat, teď lidi přestanou sledovat a přestanou je zajímat. Nebo začneš dostávat zprávy, založ si OnlyFans. To bude spíš větší pravděpodobnost. Chci říct, takže následující situace, dvakrát clash, OnlyFans, boom. Teda, ale zas tak nízko bych nešla, bacha, na Clash of the Stars bych nešla. Jakože myslíš si, že už je, to už je až taková špatná situace, že fakt máš takovou tu křivku, že jdeš nejdřív Clash, po druhé Clash, dvakrát pohráš den na OnlyFans. Tak tím si zničíš to jméno. Já bych na to OnlyFans zavolal cokoliv, jakýkoliv fotky, ze předu, ze zadu, ze vnitř, ze venku, ale Clash to nikdy. Hele, tak dámy a pánové, to jsem nečekal, že by to tady ještě takhle jako Natyla řekla, že opravdu, když... Ale tak já si s toho udělám srandu, ale je to takový, že mi to prostě jakoby, že fakt to je... Ale já spíš nepočítám, že plán B bude potřeba. Tak. Jasně, ale je tady. Ale máš ho. Takzvaná zadní vrátka. Doslova. Byla jsem ve strip klubu. Jo? No. Ale nedělala jsem nic, ale utratila jsem tam sedmičku. Za co? Za pití nebo že zavolal peníze? Za tipy, jo? Za tipky. Víš co, těm borcům tu stovku, že a tanči, kluči. No, za tipky, to byl jenom strip klub s ženským, a já vím, že my jsme přijeli, ale... jsem přijeli z Gamescomu. A... S kým jsem byl ještě? S Adamem. Tak to je... To ono, je! To je ono. Víme, s kým tam byl! My jsme se vydrajla ptali a on taky... Já vám nemůžu říct, s kým jsem tam byla, ale ta holka se rozjela. A prej, ona vystoupila z toho stream klubu a prej, musíme znova. Takže to byla... Tak to jo, tyhle. Ona se práskla, my to tady z něho dolujeme a ona se práskne sama. Dívej na to. No, ujdej. Jaký to bylo? Asi dobrý. Já, no, my se právě jako kalili už v tom autě, my jsme tam vypili jako víno každý. A když jsme, no ale mi se líbilo, že to bylo jako, já nevím, kdo to vůbec řekl, úplně. Mohli bychom do strip klubu, haha, střih, my ve strip klubu. A já právě vím, že takhle s Adamem jsme tam byli na těch jako sedačkách a teď koukáme na ty ženský a teď oni měli dokonce vystoupení, že ona měla jako křídla. Já nevím, co, Adam vám to nevyprávil, ne. No? Ne, okay. Nějak povídej. Ne, no. No, takže ona měla jako křídla a druhá byla jako ďábel a bylo to fakt jako krásný vystoupení a my s Adamem. To je umění, to je prostě art a to ženský tělo. Tak to jsme tam jako nad tím rozplývali. No a pak tam přišla typka, jakože ať jako někam jdem. A já si řekla, tak jo. Jako tady máš já, jakmile právě jako začnu pít, tak já jsem jako ještě tuplem pro všechno. Já jsem jako běžný. Jo, ještě dneska založí OnlyFans, jako to fakt ne. No tak jako a ona potom jako ta typka šla víckrát a já třeba, když jsem byla potom uvnitř, já absolutně nevěděla, co dělat. Ty jsi měla lap dance, že? Jo, to mluvil, že bych neměla lap dance a úplně si užívala. Ale třikrát nebo čtyřikrát asi. No, ale. Zatímco oni, já si vždycky zaplatila jednu typku, se kterou jsem tam já šla jedna sama. A bylo to trošku pro mě oko, protože jsem fakt nevěděla, co dělat. A, tím, že... ona, a teď mi vzala ty ruce, dala jí na ty její prsa a já... Jo? Jo, jako, jo, ale co měli kluci, oni tam byli tři a všem dělala jako jeden tanec. Těm všem tří, co tam byli jako kluci spolu. Ty to museli mít trapnější, než já, když jsem tam byla sama. To seděli, koukali na sebe, protože jo, tak, tam na no to, tam byl fakt problém, že oni na mě byli hodný, že jo? A to, jak mě, na mě stačí být hodnej. A já jsem jako, tak jo. Že tady máš 7000. Já právě mám takovýhle jako moc hezký, jako, nebo hezký, jako skvělý vzpomínky vždycky, že hrajeme jako přes nějaký nikdy jsem takhle s partou, tak já hrozně ráda tohle to povídám, protože já těch zážitků mám takhle hrozně moc. No ale přesně, a na YouTube to říkat nemůžu, protože by lištičky moje byly docela v šoku, co lištičky ta Natyla. Na tvůj YouTube. Na YouTube to říkat můžeš. Lištičky nekoukejte se, jak Natylka chodí do bordelu. Já si říkám, jako nikdy jsem s Natylou a s Bendrem, ty vole, tak evidentně bychom zbořili algoritmus asi. Vypadá to tak, že asi ho dám, já pánové. Co si ty myslíš, že tip na to, jak být úspěšná žena na YouTube. Bez toho, aby musela se nějak odhaleně ukazovat. Aha. Já vůbec nebudu říct, já nevím, já dělám no, ale já si jako myslím, že já jako nemám totiž konkurenci moc, jako v tom, co dělám. Mhm.
To, ať to nezní arogantně, ne, ale spíš jako... Půjdu do, na OnlyFans, ale nemám, a nemám tady konkurenci. Ne, ale že tím, že točím skeče, tak jako ani kluci, jako už jako, jako youtubeři, málo u koho se tady ty skeče jako pozůstaly z, těch, z toho roku 2014. No. Já většinou ty skeče dělám jenom jako short, že to nedělám jako vyloženě klasický videa, no. Ale vím, že třeba Marta mi to hodně říká, udělej nějaký skeče. Ano, to je strašně náročné. A je to, zaprvé je to náročný, když jsem se rozhodl, že budu vydávat videa, jak vydávám. A za druhý já si říkám, hele, já prostě budu vydávat jako shorts. Je to pohoda, je to rychlý, úderný sketch, je to dneska moderní. Ne, jako člověk může pak se domluvit, že místo 10 shorts udělá jedno dlouhý video, kde budou jenom skeče. Ale je fakt, že jakoby ohledně holek, tak nikdy moc se jako holky nedělali skeče. Obecně, že většinou holky no, na YouTube... No, Anička Šulcová tehdy, mm-hmm. právě Kerry a ta Spurna, mm-hmm. Veronika. Tak to bylo jako takhle, ty, co dělali skeče, že potom přesně... A buď, jakože to přestalo bavit, anebo že to je přesně hrozně moc práce. S tím, že jako ten výsledek z toho taky není úplně jako potěšující, aby ta práce za to stála. No. I když ono je pár kanálů, který dělají skeče, teď jsem si vzpomněl, kde jsou kluci i holky, a třeba Tom a Emmy, nevím, jestli znáš. Vůbec. To je taky vtipný. My jsme s nima s Marťou seděli a povídali si, protože jsme jim radili do začátku do YouTube a oni mají teďka nějakých 50-60 tisíc odběratelů, ale jelikož dělají i shorts, i TikToky a dělají i klasický skeče a mají to fakt vtipný, tak oni mě v jednu dobu přerostli ve sledovanosti prostě. A já jsem zrovna v tu dobu jsem byl druhý nejsledovanější v České republice aktivně. Tak první je tady, protože ten vydává asi 40 videí denně, že jo? A pak jsem byl já a pak oni úplně 10 milionů views za měsíc a jenom. What the fuck, co se to děje? Takže ty třeba skeče dělají, no, ale kde jsou právě i jako holky. Ale jako je fakt, že moc vás holek není, no. A nikdy nebylo, no. Počkej, ty jsi dělala to video, jak jsi dělala tu animaci s Kubou, ten jo, fight? Ano. Tak jsem tě fotil, no, to je ono. Fotil, no. Ano. Co by kdyby? V těch pozách. Na tyhle asi současnosti nejslavnější série, bych řekl. A je to, jako tam si dáváš hodně s tím práci, no, tam je to mega. To je hezky propracovaný, ale... Jak dlouho to děláš tyhle videa vůbec? No, tam jako na těch videích je hrozně náročná ta příprava před. Nejen to, že teda pročítat těch, co by kdyby, kterých jsou, já nevím, tisíce komentářů. A už to už potom jako jezdíme a mě už z toho i přeskakuje. To je přesně fakt to, jak tam byla ta scéna, jak jsem v tom blázinci, jakoby, tak to já fakt jsem, no, co by kdyby. Jo, ale většinou je problém domluvit lokace. Tak to trvá jako úplně nejdýl. Jako najít tohle místo nebo tyhle lidi. Takže třeba tohle, co by kdyby, jsem dělala třeba 3 týdny. Ale to jenom čistě tím, že jako 2,5 týdne jsem hlavně dělala jako scháněčky. Jo. Teď jsem se snažila, jako teď jsem si říkala, to by bylo docela dobrý, jako začít to, co by kdyby dělat, jakože hej, teď mám k dispozici třeba autobus, vymyslím si, co by kdyby nějaký vlastní na autobus, nebo lidi něco napíšou, a natočím si to, když je ta příležitost, no samozřejmě na to zapomenu. A tak jsem měl ten bagr, ne? Nebo něco? Jo. A tak mohla jsem mít něco, co by kdyby na tele byla řidička autobusu, a jsme měli na Showtime ten autobus, tak toho využít a já zapomněla. Jo. Hele, já si to říkám vždycky, teď jak jsme začali dělat ty podcasty, tak právě si sem zvem třeba jako kamarády influencery, jako tebe, Hauze a Vidrejla a takhle. A já jsem si předtím, než jsme to začali dělat, říkám, to bude skvělý, budu dělat i společný videa, budem dělat různý skeče. Člověk na to zapomene. A se několikrát stalo, že oni odjeli a teď Jakuba, co jsem to chtěl? Já nechtěl si něco natočit. Jakuba, ty vole! A už jsou pryč. A to je tak každý týden, ale vždycky s každým hostem. No ale ono to pak je jako složitější v tom, že člověk si připraví nějaký ty otázky a dělá si nějakou tu rešerši. A jelikož vydávám fakt každý den videa, tak pak už nemám čas na to vymýšlet ještě solo celý video. No. Takže, ale asi se na to víc zaměřím, no. Aby jsme mohli takhle i natáčet nějaký, že by to obzvláště i můj. My jsme asi natočili jenom jednou snad, ne? Já jsem udělal jenom něco s Kubou Angelem, ale to bylo spíš jenom jako, aby to... Jako... A máme natočený ten TikTok s klukama, který byl, jak jsme tančili. Jo, to, no, tak to je takový TikTok taneček, to jsem vyložen jako k sobě určitě dávat. Nás naučili víc, co? Tancovat. Jo, super. Další věc, co jsem koukal, jako je ti 22 a kupovali jste si byt, takže vlastně ty už teďka máš vlastní bydlení. Takhle to zní samozřejmě dobře, ale on to tak úplně není. Aha. A oni totiž ten byt kupovali Danovi rodiče. A oni to, ten byt teda ještě není ani přepsaný na jeho jméno, protože se bojí, že jako bych mu to sebrala, když se třeba vezme. Jako ty rodiče. Jakože se tak, že kdybychom se s Danem někdy vzali, takže mu ten byt seberu a tak. Předmanželská smlouva. No, takže to jako je napsaný stále na ně, ale já jsem vlastně platila rekonstrukce takhle a Dan si bral nějaký jako ještě půjčku a teď jí splácí. No. Takže jako to bychom to jako máme už jako za sebou celou rekonstrukci.
ale ten byt jsme neplatili. To platili ty rodiče. Mm-hmm. Jasně. A to je v Praze? Mm-hmm. To, tak to je dobrý. Jako mě to nádherný, ale jako ten byt se ten se odce kupoval dlouho zpátky, takže on jako na dnešní poměry byl fakt levnej. A ne, teď bych hala, ale kdybych řekla jako 4,5 asi. Stál? Hmm. Jak je velký? 90 něco. No tak no, už stojí vodost víc. No jako teď i po téhle rekonstrukci už by stál přes 10. No jako. Jasně. No to už i bez rekonstrukce by stál přes 10. Jo, jo. Skoro 100 metrový byt v Praze. To mi je hrozně funny, jak třeba, nebo tak jako divný, že máš třeba ty babičky, ty 60letý babičky, mm-hmm. co mají v Praze ten obrovský byt, kde to měli za nic v té době. A teďka, on to někdo říkal v nějakém podcastu, myslím, že Vávra, že právě nemají třeba teďka finance, že jako sotva to utáhnou z důchodu, ale bydlej v bytě, co má hodnotu 20 milionů prostě. Mm-hmm. A místo, aby ho prostě třeba plácnu prodali, koupili si nějaký klidně dům nebo byt prostě v nějakém menším městě, mm-hmm. kde bude občanská dostupnost a zbyde jim 10 milionů k tomu důchodu třeba, nebo 15. Který ani nemusí investovat, to už si můžou nechat na účtu, že jo, to už nějaká inflace asi jedno, ale že když máš 15 milionů na účtu a dožít si úplně krásně prostě, procestovat třeba svět nebo takhle, že to je jako zvláštní, no. Protože jsem zvyklý na to svoje pohodlí, já, no. Takže už nechci změnit, že jo. Ne, ale víš co, že ty máš majetek svůj, kde bydlíš za 20 míčů, ale každý měsíc co tvé jako vydržíš s tím důchodem. Jasný, chápu. Že no. To je takový jako, že... No, ale chápu, jako, že ty lidi to mají možná, že tam mají tu nostalgii, že tam žili jako celý mm-hmm. život, že se jim to nechce prodávat, to jako na jednu stranu chápu. Tak nechci no, ale mě to právě při jaký hlub, promiň, že ti to skáču, že jako právě to upínat se na tyhle ty věci, při jaký špatný, no. Mm-hmm. Jo, jako ale tak víš, co v určitým věku a určitý generaci tak měli. No, jasně. Měli tak vnuknutý jo, v té hlavě. Je fakt, že, jako, že dřív se říkalo, že budeš mít jednu práci celý život no. a že pak lidi, co třeba střídali co 10 let práci, že vystřídali třeba 3 práce, tak si pamatuju, že když jsem byl malý, tak když to někdo řekl, že vystřídal 3 práce za svůj život a je mu třeba 50, tak jsem říkal, tyvo, ten člověk nikde nevydrží, víš co? A teď za, no. za svůj život vystřídal třeba 40 prací. Ano, prostě, ano, co, ano. Což jako 10 prací během prvního roku, že někde se stala chyba. Jo, ale jako stává se to, že a dřív to bylo úplně jinak, no. Jsme se dostali úplně k takovému jako nostalgickému tématu, který my ani jeden z nás, co jsme se narodili až po komunismu, vlastně no, vůbec jako nechápeme víceméně. No ale byla tady už otázka, nebo ty jsi už o tom říkala, jak probíhla ta změna? Jak se změnila no, ty? No ano, ano. Tak právě, že jsme se o tom s Kubou bavili, že z takové té normální holky jsi se změnila krásnou ženu. Tak jak jsi se začala i prezentovat na těch sociálních sítích, jak jsi říkala, v teplákách, prostě pohodlí, a ty jsi začala líčit. Bylo to, co zatím vlastně bylo? Proč? Nebo jen tak, že jsi chtěla? Nebo prostě ne vůbec nic, to právě ani nemělo žádný jako... Jako nic to jako fakt začalo, jo. Já jsem jenom tak jako vstala a co si takhle zkusí udělat linky? Jen tak. Aha. Jen tak prostě to přišlo. A už jsem se toho jako, začala držet. Jako začal se víc zajímat jakože o tu módu? No to zase tak? Ne. To zase, ne? To, o módu se nezajímám, protože mě jako je úplně jedno, co je jako trendy nebo co se nosí. Takže jako bych neřekla, že se zajímám o módu. Víc ale víc o to, co nosíš. Jo, no, jo ano. Protože je fakt, že když se člověk pojádá na tu Instagram rok a půl zpátky. Jo, jenom to je pláky. Pláky, černý tepláko, triko. Pláky, černý triko, stál jsem z postele. Hej, máte s něčím problém jako? A před 3 měsícema prostě vouk tady. V plavkách. Spodkozím. Spodkozím. Je to tak, dámy a pánové. OK, když bychom se ještě vrátili třeba k tomu YouTube. Já se na to hrozně rád jakoby kolegu youtuberů ptám, protože si o tom můžeme víc pokecat. Tak máš nějakou třeba nejhorší nebo nejlepší spolupráci, nějaký zkušenosti? Protože přeci jen, když si vezmu, že jsi začínala potom Roučou, potom 2014, tak seš taky, už patříš k těm, k té starší generaci youtuberů. Když jo, já jsem vlastně začala natáčet v době, kdy začal jmenu se Martin mm-hmm. a Hogi tehdy. Mm-hmm. No, takže ohledně spoluprací. Že by se spodělila. Já nevím, jestli to je dobrý říkat učím klientům. Může se to vůbec? Tak nemusíš jmenovat. To nemusíš jmenovat, jako nemusíš nikoho špinit, že? Ne, to není o špinění, ale... Tak říct jako, tak je to no, pravda, jo, ale víš co, jde o to, že... No, mám tam jako negativní spolupráce, ale to bylo... takhle, bylo to... To bylo jako jiný důvody, než třeba finanční nebo tak, ale prostě tam bylo třeba, že jsme si domluvili spolupráci. A oni neodpovídali. A už to bylo, jako já jsem pro ně vytvořila výstupy, všechno. A oni třeba 30 dní neodpovídali. Půl roku? Jo, třeba půl, ne třeba týden, 30 dní. Já si možná nebrám jako aktuální spolupráci. No, to mám ale, furt připravený. No a já ty posty jako furt měla.
A oni se potom půl roce, ono to bylo, jsem byla jako, jako přes rok, že jako třeba nevím, v listopadu jsme to řešili a v únoru se ozvali. Mm-hmm. A no a chtěl jako ty výstupy, já tě postnu. Já, co snad se vidíte? Vánoční video v dubnu. No, jako nakonec jsem to potom zveřejnila, protože nějak se to jako, já sice měla pod sebou, jako nad sebou teda agenturu, která, ale nějak se to nějak nedokázalo vykomunikovat. Já jsem to musela za každou cenu posnout a to mě teda jako hrozně sralo. To tak takovou dobu, to jsem ne, tak tohle jsem nečekal. Většinou třeba, co mám spolupráce já, tak já se snažím domluvat spolupráce tak, abych to všechno měl jakoby na starost já, abych ani třeba, ani nemusel poslat výstupy ke schválení, že mi prostě důvěřujou, tak to se jako daří někdy, ale jako, že bych půl roku čekal. Jako taky mě štve, když mám nějakou spolupráci a vím, že je ten deadline, kdy prostě oni chtějí tady to vydat a já jsem jim to poslal na schválení a oni nereagují, tak já si vždycky říkám, já to, jako, já jo, tak tam... to pak není už moje starost, no, jasně, jo? No. To, jako, to, jestli si oni dali deadline a jim to poslal a neschvalují, tak to je mi jedno už pak. Jo, ale jako člověka to mrzí s tím, že tomu dal nějaký čas, jo, a nějakou práci, že jo? Když tak řeknu, nemyslím třeba jenom fotky a třeba i videa, tak právě zabralo tě to nějaký čas, mohla smíst se toho udělat něco jiného. Tak pak to toho člověka můžeš štvát, no, ale jako půl roku, ty vole, tak to jsem upřímně nečekal. A ty máš nějakou hodně špatnou zkušenost? Já nevím, jestli jsem to říkal, já mám jednu špatnou zkušenost, co jsem měl s Microsoftem, já to klidně řeknu. A to už je ale dlouho, jo? No. To už je třeba 5-6 let. A oni chtěli propagovat Xbox přes Microsoft, takže já jsem to udělal, to video, a to jsem si k sobě ještě pozval kamarády. Mm-hmm. Natočili jsme to, poslal jsem to na schválení a oni, takhle to nechcem, celý to předělejte. A říkám, já jsem si pozval kamarády, tak jsem si já reálně pozval ještě jednou. Natočili jsme to znova, jinak, podle těch jejich podmínek, jak to chtěli. A zase předělat. A oni, takhle to nechcem nakonec, ještě jinak. A já jsem říkal, já už to dělat nebudu znova prostě. Dejte mi tam něco, co chcete upravit, ale nebudu to celý točit znova. Tak mi tam poslali něco, co tam chtěli přidat. Tak jsem to natočil, dal jsem to do toho videa a oni, jo a ještě tohleto. Takže 4x jsem to tak předělal. To je strašný, to je strašný. A já to je se ukážu, strašný. V životě už nebudu spolupracovat s Microsoftem prostě v tom. Víš, proto jsme veplu. No. Proto mám Apple. Ne, ale prostě tak tohle co byla třeba moje nejhorší jako zkušenost. Já to takhle řeším, aby se mi tohle co nestalo, tak já vždycky posílám jako scénář toho, co, jo, nebo nějaký jako vizuál, fotky. No ano, ano. Takže no. Já to vždycky radši posílám. A oni to většinou už teda klienti chtějí. Já mám totiž jako spolupráce, jako který si můžu vychválit, jako jak vzhledem k tomu, jak se klienti chovají, třeba Česká spořitelna, ty jsou úplně jako takhle skvělý. Sice teda schvalování videí jim teda fakt dlouho trvá, ale chápu, je to korporát, no. Ano. To vím, že jednou jsem, myslím, že dělal pro ČSOBčko a taky to bylo v pohodě. Oni ty korporáty už tam na to mají ten tým lidí a už vědí, oni, jak to chtějí, no. Ale jako je fakt, že to schválení trvá díl, protože to musí projít přes všechny ty možný jako lidi, že jo? Takže není to takový, jako že když máš tu malou rodinnou firmu, kde to pošleš majiteloj nebo prostě někomu, kdo se mu o to stará a ten ti už odpoledne řekne, je to super, prostě je to šupně. Jo, to mám takhle Dobrovskýho, no. Ty to pošlu během 5 minut. V pořádku můžeš, jo. To je dobrý, tam úplně čekaj, kdy to na teba pošle. Mně se to stalo jedno a jsem úplně na začátku Instagramu, když jsem nějak začínal spolupráce a měl jsem firmu, co dělala, tak, jak byly ty klasické dřeviny výrobky, víš, hodinky, tyhle ty hovadiny. A oni po mně chtěli, já jsem to nafotil, přidal jsem to, co chtěli, a někde byl asi trošku šum v konverzaci mezi náma a Borec mi po pár měsících napsal, že jakože, ale že oni po mně chtěli jako dalších 15 fotek a já říkám, jako za co? Jako za barter? No, jakože, ale jako my jsme se domlouvali, že budete přidat každý měsíc 3 fotky a jako vy jste nám ani nedodal žádný fotky, tak já jsem říkal, jako jste se zbláznil. Já jsem jim přeposlal konverzace, poslal jsem mu e-mail, že já jsem pro vás udělal nějaký produktový fotky, tady máte 10 produktových fotek a on jakože, aha, vlastně no, ono se to asi někde ztratilo, ale nemůžete teda teďka něco přidat? Ubyl další půl roku třeba a nemůžete teďka něco přidat? A jako omluvám se, ale už zaprvé, už spolu nic neděláme. A teďka aj trošku se zvětšily sociální sítě moje a jakože promovat něco, co vy jste měli rok a půl dozadu nebo rok dozadu nějaký věci, abych vám to teďka promoval znovu. No jakože se domluvím, jakože za další barter, no omlouvám se, ale jako taky schvalování strašně dlouho. A... To je, jak jsem ještě, to je taky jedna taková spolupráce zajímavá, co jsem měl loni ten Mercedes, no. Jak jsem měl ten modrý Mercedes, tak to byla taky zajímavá spolupráce. To vlastně mi napsala jedna firma, že to má jako služebáky a že by mě dala na rok, nebo půjčila na rok Mercedes.
A já jsem si říkal, jo, tak to bude super, prostě Mercedes. A oni ještě, že to komunikovala nějaká ženská, říkala, no a každý rok byste měl novýho Mercedesa, prostě bychom to takhle měnili. A já říkám, a jaký jako Mercedes je? A oni, já se v tom nevyznám, ale jaký ho chcete, to by se si nakonfiguroval a my bychom ho nechali vyrobit a vy byste s ním pak, a vy byste s ním pak rok jezdil. A já říkám, to je hustý, to je skvělý. Tak jsem se takhle domluvil s tou firmou, že jo. A když mělo přijít k tomu předání, nebo jakože už jsme se jako podepisovali ty smlouvy, tak oni, tak já úplně, no a už si můžu nakonfigurovat toho Mercedesa? A oni, no teď už to nestihneme, ale máme tady tohodle a tohodle, jestli chcete prostě bílej, černej. A já říkám, celáčko, to, co jsem měl, že jo, tak říkám, celáčko, to jsem stejně chtěl zkusit, jo, tak na rok to vezmu a příští rok si teda budem konfigurovat, že si nakonfiguruju toho svýho. A oni, jo, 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 určitě, takhle je to domluvený. Všechno bude, no, klasicky. Já říkám, pecka, pecka, tak jsem se s tím bavil s těma kamarádama, kamarádka, oni říkají, jo, tak to je super, tak ty máš rád Mercedesy, tak si každý rok vyzkoušíš novýho a vlastně pak si můžeš za nějaký roky a roky koupit toho, který ti bude vyhovovat. Že? Říkám, jo, to je bomba, spolupráce úplně top prostě, takovýhle auta ještě drahý, že jo. Mm-hmm. A říkám, tak to je paráda. No a pak uběh půl roku a já jsem říkal, ty oni nejsou moc čipy, protože to bylo vlastně loni, tak asi jim zkusím napsat, jestli už si můžu konfigurovat, aby to stihlo nějak přijít, až nám skončí ta spolupráce na ten, za ten rok. No a tak jim píšu a už si píšu s někým jiným, že jo. A úplně ta paní, takový to tady vůbec jako nemám, to jste komunikoval asi s někým jiným, to vůbec ne, to my už máme objednaný ty auta na příští rok. A říkám, počkáte, jak jako máte objednaný? Mně jste říkali, že si můžu vybrat, jaký chci a že si to nakonfiguruju. A já jsem teď měl v plánu si nakonfigurovat prostě Mercedes za 4 miliony, no, prostě něco takového. A oni, no my jsme ho objednali. A já říkám, a jaký jste objednali? A oni, no ty stejný, co byli. Říkám, já už nechci jedna trojku motor, ty chci AMGčko. A opět, no tak třeba příště, no. Protože ty s nima děláš ještě nebo už ne? Ne, já už jsem to skončil, protože oni, jak je nakonfigurovali, tak samozřejmě ještě nepřišli. Ale když jsem si to počítal ohledně účetnictví, protože my jsme se na to vystavovali protifaktury a já jsem jim zároveň ještě dělal jakoby propagaci ne toho auta, ale jejich produktů. Tak to nevycházelo. Tak já jsem zjistil, že jak člověk vlastně, jak mám nějaký příjmy a podléhám nějakým odvodům ještě navíc, je. I solidární dani, tak jsem zjistil, že skrze ty a mám paušální účetnictví. To je důležité říct, že já nemám náklady, nebo jakoby náklady účetnictví mám paušální. Jo. Takže tam se to nějak 40 nebo 60% má a pak na to určitou část vůbec. Tak vlastně já už to pak daním natvrdo, jako OSVČ, když to nemám to přes firmu. Takže já jsem si spočítal, že já jim dělám propagaci a z protifaktury, co vlastně musím vystavit, tak musím odvíst socko, zdrávko a daně. Mm-hmm. Takže já jsem zjistil, že já sice můžu jezdit i Mercedesem, ale já platím 10 000 měsíčně státu za to, že mám spolupráci ze svého. Já platím za to, že mám spolupráci. Aha. A ještě já propaguji jejich produkty. Tak jsem to zjistil po nějaký době. Tak takový to první úplně poblouzení, si říkáš, jo, mám Mercedesa, tak úplně jakoukoliv spolupráci, jo, vůbec žádný peníze mě nedávejte, já chci Mercedesa. Když vám to budu propagovat, tak vlastně pak jsem si to spočítal a říkám, ty, já kdyby si vzal na operák prostě nějaký auto, tak mě to vlastně vyjde levnějc a nemusím dělat propagaci. Takže. Ale já měl třeba tohleto ještě, když si začal mluvit o té firmě, o jednu, vím prostě asi o ní. A já jsem s nima dělal pro jednu značku, taky jakože elektroniky. A měli jsme natáčet velkou reklamu, která měla být úplně všude. A oni mi o tom natáčení dali vědět 24 hodin dopředu. A já jsem prostě normálně fungoval. Já jsem ještě hrál hokej, měl jsem školu, normálně jsem fungoval, ještě jsem chodil k nám na firmu. A oni mi zničili, jako, to byla konverzace, že se s nima bavíš, teďka týden a půl výpadek, pak ti napíšou, pak pár dnů výpadek, pak zase dva týdny výpadek, tak jako, fakt jako strašně byla konverzace s nima. A pak mi napsali tohleto. A já říkám, fajn, jako udělal jsem pro vás toho hodně, ale omlouvám se, ale to nebylo 24 hodin, prostě na druhý den, volal mi třeba v 5 večer, a že na druhý den, ať jsem v Praze, v 9, v 10 začínáme, přijede tam ten jeden prostě profisportovec, budeme natáčet na několika lokacích a ještě na tom se domluvíme. A říkám, jako omlouvám se, ale jako dáte mi vidět, jako, že na druhý den někde přijede, jako to takhle nefunguje, nemůžu si kvůli vám takhle změnit celý svůj program. Aha, OK, no, tak zkuste to nějak zařídit. A já říkám, prostě to nějak, já to nezvládnu udělat tohleto. No, že OK, tak mi položil telefon a pak už mi přestali zvedat telefon, přestali mi odepísat na zprávy a takhle jsem ukončil celou spolupráci. Protože jsem se s prvnitím neposral z toho, že mě řekne, hej, přijeď hned zítra na natáčení. A ty jsi tam byl jako fotograf? Ne, jakože promo přes svůj Instagram.
Jo, takhle, jako influencer. Influencer. Jasně, jo, takhle. Takže já jsem tam měl být jako zástupce taky nějaké té sportovní sféry s tím profi sportovcem. Mm-hmm. No. No vidíš. Já si říkám, že snad toho tomuhle se vyhýbám právě tím, že mám tu agenturu, no. Jo. Protože mě tím vlastně zaštiťuje nějak. Aha. No jako ty agentury jsou tohle fajn, tak já mám jednu agenturu, plus si to řeším sám. A většinou je to jako přes tu agenturu, jako... Jsou, ale, třeba... jsou agentury, které dělají dost velký problém. Jo, jo, to jo. No, tak to je vždycky. Ale já on třeba mě třeba i vyhovuje, že oni se mi jako připomínají s věcma. Já jsem totiž schopna... Jo, jo. Ježíš, to je tak skvělý. Já mám velký whiteboard doma a tam si to píšu, ale většinou na něco zapomenu, protože on těch spoluprací pak je víc. A já úplně na to zapomenu. A já jak si přetáčím na týden dopředu, aha, tak já ještě musím myslet jako týden dopředu, co by mohlo teoreticky nastat. Jo, jo. Takže to, že připomínají, úplně to nejlepší. Mě taky. Vždycky jenom, že no, dneska máme pondělí, tak máme přidat storyčko. A že tyhle storyčko máme přidat. Díky. Jo, je to tak, je to dobrý. Jo, to já takhle mám, že oni mi i třeba spousta krát hlídají, abych se jako na jeden měsíc nedá třeba hodně spoluprací, aby to bylo jako reálný stihnout, jo, i v tom. To prostě, aha, jako dělají za mě ten výborný time management. A... To je super. Tak to je fajn. No, jsem ještě víc neschopnější, to zní, jsem ještě neschopnější, než vypadal. Pojíčka, hele, když má někdo agenturu, tak je to v tomhle jsou lepší. Samozřejmě je okleštěný o nějakou malou část zisku, kterou si oni berou, ale jako... Za tu práci, ať si jo, to vezmou. Jo, oni ti to schánějí a to si myslím, že je fajn. Takže jak jde hlavně, ano. No, tak jako někdy to je, že agentura píše mě, jako že oni jim to bylo nabídnuto, nebo mně to bylo nabídnuto a já to přehodím na agenturu. Jo, já mám takhle spárovaný mail, takže už to vůbec neřeším a všechno chodí jim, no. Takže to je taky fajn. No, ale to bychom asi měli všechno, co týče našeho dnešního rozhovoru. A připravili jsme si pro tebe dnešní challenge. Jo. Tím, že tady máme jednou za čas, tak už jsme to stanovili, že to budeme dělat pravidelně. Takže máme tady pro tebe nachystané vědomostní otázky. Samozřejmě se to bude točit, protože se budeme ptát my tebe, ty nás. Aha, a okay. V tom nejsi sama. Okay. A budeme si dávat něco malého k tomu, když odpovíš špatně. Jdeme na challenge! Natko. Tahle challenge spočívá v tom, že my jsme si domluvili s Royal Jerky, že nám namíchají pálivý maso, takže teď s tím začínáme experimentovat, že nám začínají jako míchat různě pálivý maso, dali jedničku, dvojku, trojku jako podle pálivosti, aha, my jsme to koštovali, nejvíc paliva samozřejmě trojka, takhle nám to nepřijde zatím nějak extrémní, asi pak se domluvili s Royal Jerky, aby to ještě jako hodně, hodně okořenili, ale máme tady pálivý maso. Máme tady otázky. Ty jsi říkala, že jako tyhle ty hry znáš, že máš doma jako deskovky, tak uvidíme. No jako těch otázek je tam spoustu, jo, jako nepamatuju. Jasně, jak pak, to všechno víc, co bez nápovědy, že a... Takže jsou to vědomostní otázky ze světa, je to podkategorie podle světadílů a budeme to dělat tak, že jak my se budeme ptát tebe, tak ty se budeš ptát nás, aby to nebyla jenom jednosměrná challenge. Ale začneme asi u tebe. Tak hele, vyber si kontinent a já ti dám otázku. Já přemýšlím, já doufám, já chci trefit zrovna nějakou z biologie, budu doufat, že ji tam máš nějakou. No. To je jediné, na co jsem reálně schopná odpovědět. Hele, jednu z biologie tady mám, tak schválně, tak pojď. Tak Evropu, ne, počkej, ne, nechci. To bude dobrý tohleto. To je má, je to to. Já jsem totiž došlo, že já jsem měla z Evropy jako ze zkoušení čtyřku na zeměpisu, takže... A tak si vem Evropu! Vem si Evropu, paradox. Ne. Mě Evropa ironicky nejvíc nejde totiž. Já tady vidím tu otázku na Evropu, tu si neber, prosím. Dobře, tak kterou si ještě nemám rád? Ne, ne, pojď. Neraď a pojď. Tak napříč kontinentem je toho. Napříč kontinenty, tak jo. Do kterého města směřoval a nikdy nedorazil luxusní parník Titanic, který vyplul z anglického Southamptonu? To bys mohla vědět. No, to bych mohla vědět, ale právě proto to vědět bez tak nebudu. To by i bez nápovědy. Tady jsou nápovědy, ale když si vezmeš Titanic, že plus Anglie do Ameriky, kam asi Titanic plul? Schválně. Chceš nápovědy? Pro lidi, co se koukají na Spotify, na tele se kouká hodně. Buď to jel do Bostonu, nebo do New Yorku, nebo do Portlandu. To je jasný. Tak kam Titanic? To je jasný, ale já nikdy neviděl film Titanic. Ale ne, tak vem si mapu. Mapu. Neratí. Kam? No tak když se Anglie, no já nevím. No, tak kam plul Titanic, co myslíš? Tipni si. Pouze do něčeho demence, mi se ta hra nelíbí. Já nemůžu neodpovídat a rovnou třeba jíst. Můžeš. Tak dáme, panové, samozřejmě Titanic. Je Titanic York, půl do New Yorku. Do New Yorku, protože to je jediné na pobřeží. Boston taky, myslím. A Portland nevím, kde je, ale... Ne, Boston není na pobřeží. Jo, bostonský pití čaje, vysypali do moře čaj. To je jedno, no to byl kvůli, myslím, že deklarace nezávislosti. New York je nejblíž, ne?
Takhle, New York je veliký a tam plul, že jo, tak to jo. To má své dobrý, by the way. Za stolik nepálí, on tak, on začne pálit trochu. Jako tohle to začne po chvilce. Okay. Tak třeba ještě budu brečet za chvíli. Ne, to dobrý. Ne. Tak jo, tak Martine, no. Pojď na mě třeba. Budeme to také střídat jo. Asi. Ať se to rozleží, to pálivý maso u ní. Medvídku, co chceš? Medvídek se Evropu třeba, ty vole. Medvídku, ty vole. Když už tak beruško. Děkuju. Každopádně máma stekla zase pekla. Máme tady tentokrát nějaký, já ani nevím, co to je, ale jsou to sušenky a ve prostřed je takováhle jako porce Karla Krému, což je něco jako Nutella. Oho, je to výborný. Boží, je to mega dobrý. No, tak jdeme na Evropu, jo? Který francouzský panovník nechal postavit zámek ve Versailles? Má nějaký Ludvík, ale nevím jaký, tak povídej, to bude 14. nebo 16. Takže. A pej Napoleon, no. Ludvík 14. No. 15. a 13. Ludvík 14. protože to je takový podle mě nejslavnější jméno. Je to Ludvík 14. Je to Ludvík 14. Tak to ze Štrapny, to mě docela vadí. to jsem věděl samozřejmě. Francouzský dějiny, to je moje. Tak to mě zajímá, s tím přijdeš. Já si vezmu napříč kontinenty. To možná... Hej, tohle se mi nelíbí, jako. Tak to je lehký, dáme ti jinou otázku. To není zajímavý. Já najdu nějakou zajímavou. Tak dej něco zajímavého. Ale je to jednoduchý. Hej, tohle se mi nelíbí, ona se vybírá. Jo, já borce dám Titanic a ty, kdo ví, co ti bude dávat. Počkej si, hele, to chci vědět. Hej, to se mi nelíbí, tohle nás tady. Jo, tohle si myslím, že jako bude dobrý fun fact totiž. Ok, tak to jsem zvědavý. Na jak dlouho se dokáže potopit vorvaň? Na povědu, poprosím. Ne, bez nápovědy, kamaráde. Vorvaň. Jako z hlavy, já ani nevím, jestli to jsou minuty, hodiny nebo dny, prostě. Ne, to budou hodiny. A bude... Já se taky ano, myslím. No, jsou to hodiny. Ne, jsou to něco mezi minutou a hodinou. No, máš totiž 30 minut, 60 minut a 90 minut. Já bych řekl 30 minut. 90. 90, jsem říkal 30 minut. Přesně naopak slyšel, ano. Hodinu a půl. Tak je fakt, že oni ty velryby mají hrozně jako pomalý tep, že tam asi ten kyslík taky proudí trošku jinak. Hoď mi to. A musí mít, vem si jich víc, ty máš rád pálivý. Mě to nic nedělá. Ok, tak teď já zas na tyhle. Jo. Tak jo, tak schválně, hele. Tak Natko, vyber si. Vymer mi nějakou. Já ti vyberu Afriku. To je jako nejtěžší Afrika většinou. Tak to zkus. Tak jo. Jak se nazývá multisportovní událost konaná v Africe od roku 1965 pod patronátem MOV, Mezinárodního olympijského výboru? Takže jak se to nazývá? Jak se nazývají ta multisportovní událost? Africké hry, africké olympijské hry, hry chudoby. What the fuck? Jdem na hry chudoby. What the fuck? Já mám nejmín peněz. Já to z jakého principu chci hrozně říct, protože chápeš to, že tam někdo musel jako sedět u toho a vymyslet to a dát tam hry chudoby. Takže? Co? Hry chudoby, skoro správně, jsou to africké hry. Úplně Hunger Games, prostě, hry chudoby. No. Vy furt bašíte to maso, vám to nějak moc chutná. Musíme to příště udělat daleko víc pálivější. No není to za trest, no docela. Mm-mm. Je to za odměnu. Takže vlastně od teďka to budete mít, když odpojíte správně. No. To je nefér. No. A ty nebudeš jít vůbec jako za trest a za odměnu. Já si vyberu těžkou, já si vyberu Ázii. To určitě nebudu vědět. V Ázii se nevyznám. No. Aha. Jaký je správný název pro svátek světel, který slaví Židé v prosinci? To bys mal vědět. Afrika? A Asie, Židé v prosinci? No, ale bez nápovědy. Aha. Ne. S nápovědou. Bez nápovědy. Aha, ne. Oni v Asii jsou Židi. Takže Rož Hašana, Chanuka a Jom Kippur. Představ si tu Asii takhle. A co bylo to poslední? Jom Kippur. Jako jasně, že to je Chanuka, ale mně jde o to, že v Asii, já si myslím, že tam je buddhismus, hinduismus a takovýhle jako věci. A ty chodíš už jako moc, teď Asie jako... Představ si to, no. No. Jo, jakože, jo, no jasně, no, jakoby... No někdy myslí, že jo... Je fakt, že vlastně jako, Izrael je taky v Ázii, no, vlastně. Ano. Jako promiň, ale jako vlastně, podívej se na slečnu, která zeměpisu měla 4 a ví aspoň, kde Istanbul. Já taky a já z něho maturovala ironicky. Istanbul je v Evropě, vole. Já vím, jsem blbě řekl, to je Turecko. To mě, to, vlastně Arábie, to moc lidí nepočítá vlastně do Ázie, ale je to Ázie, no. Jako když se řekne Ázie, tak já si bavím Japonsku a Čínu. Ano, právě. A nevybavím si Saudskou Arábii a Izrael, že jo, prostě, to si neřekneš, no. No, tak je to Chanuka, podle mě, jo? Takže za odměnu si vezmu masíčko. Jo. Dej si. Tak. Dej si to, hej, teďka mě tak mrzí, že to není prostě fakt mega pálivý. Že to jo, no. Bude, neboj. No, bude. Bude, no. Tak si ale vyber. Tady naše slečna to nezažije, no.
Já ji pak vezmu někam, na nějakou akci. Dej mi severní až Ameriku. Ne, já ti vyberu. Ale nezrovna... Vyber si, nevybereš si. Ale zrovna tohle je severní a jižní. Jo? Ano. Ok, schválně. No zase to je biologie, to jsou jenom otázky, které mi zase zajímají mě třeba. To je hezký. Až... Nemáš ty maturitu z biologie? Mám. To poznáte člověka, že moje přítelkyně Marta tak má taky maturitu z biologie. A to poznáš ty lidi, že když přijde na biologii, tak oni vždycky něco takhle jako řeknou. Jo. Nadhodí úplně, že a. Nadhodí, aby jsi věděl, že mají maturitu z biologie. Je to úplně jasný. Jak úplně natěšená, že a biologie. Já, mě totiž baví ty otázky, já to mám jako hrozně ráda. Tak pojď. Který suchozemský živočich je nejjedovatější na světě? No. Tuším tři a každý jiný. No tak povídej. Mě by zajímalo ty tvoje tři, aby zkusil říct. Suchozemský. Je to živočich suchozemský. Suchozemský ne? Mořský. Jo, suchozemský, ano. Protože mořské, myslím, to je nějaká malá chobotnice. Žabička. Já si myslím, že žabička. Ne, v chobotnice, teda chobotnice, co říkám, že jako mořská, tak je ta čtyřhlánka, něco takového. Nevím, ale myslím, že ze suchozemských, co mě napadají tři, jo. Tak první bude nějaký pavouk. Čtyřhlánka Fleckerova, pardon, už jsem si vzpomněla. Ne, tři typy, jo. Já si myslím, že to buď to bude šípová žába, nebo to bude... Napadá žabička taky, nebo jako to bude věc. Nějaký had, a nebo to bude pavouk. To bych si typoval. Takže co tam je za výběr? Schválně. Buď má žába pralesnička, černá vdova, anebo tajpan severní, tu přijde, co je. To je had. Aha. Já bych řekl žába tu žábu. Správně. To je ta malička zelena, se mi zdá. Žába šípová, ne. Ne, to je pralesnička. Ale pralesnička je správná. Pralesnička je. To jsou takový ty černý s těma žlutýma nebo červenýma flekama, že jo? Si myslím. A ten tajpan je, myslím, zelený had s takovým nosíkem. Ale teď se nejsem jistý, jestli to tak je. No, to je jedno. Podej mi. My food. Za odměnu vlastně. My food. Tak jo, to máme druhý kolo, tak jedeme poslední, třetí kolo ještě. A pak se přesuneme, ještě tady máme na tebe nějaký otázky na Hero Hero. Každopádně, teďka jdeme ještě, vyber si, co bys chtěla za ten. Vyber za mi kontinent. Něco. Ne, ty si vyber. Vyber mi něco. Jo? Mm-hmm. Tak na tebe nadlouho, holka. Ne, něco si řekni, jaký kontinent se ti líbí. Řekni nějakého herce nebo herečku. Jen tak jako, jaký jméno tě teďka napadne? Vždycky mě napadne Benedict Cumberbatch, ale já nechci Evropu. To je Brit, takže Evropa. Tak jo. Pojďme na Austrálii, oceány. Austrálii, dobře. Tak to si ti bude líbit. Národní ligový tým Nového Zelandu je přezdívan jako Kiwis, co tato přezdívka původně označuje. Teď nevím, národní tým ligový Nového Zelandu čeho jako. No, tak to bude rugby, nic jiného. Ano, takže kiwis, jo? Tak co to je? Je to koala, včela nebo pták? Jako co znázorňuje to jejich jméno? To přizdívka. Typla bych si pták, protože tam mají toho kiwiho. Ano, mm-hmm. je to tak, je to pták. Dívej. Za odměnu si můžeš dělat pálivý maso. Já tady mám otázku přímo pro tebe. Ale pro jako mě? Fakt přímo pro tak tebe. Tak pojď. Puerto Rico je příbuzný stát, přidružený stát USA, ležící v Karibském moři. Co znamená španělský název země Puerto Rico? Proč znamená, to je pro tebe? Jo, no, protože to pro mě. Kontext. A kam jdete? Do Kostariky. Kostarika, proč? Mindfuck. Z Puerto Rico je ten, ne, Logan, Paul, nebo někdo. Jo. No nej. Dobrý, tak povídej. No. Co znamená Puerto Rico, jo? Ale kapitán Ameriky je vlastně kapitán Puerto Rico, protože on nemá jakoby vlajku Ameriky, ale vlajku Puerto Rica, že on nosí. To jsme v nějakých faktech bez tak, ne tohle? Jo, ne, ale tak víš, jak vypadá americká vlajka, že jo? Tak no. Vlajka Puerto Rica, tak tam je míň těch pruhů, jsou tam taky. A místo hodně hvězdiček na tom modrém poli, tak tam je jedna velká. A kapitán Amerika většinou vypadá jak vlastně kapitán Puerto Rico. Mm-hmm. Tak to byl takový fun fact do tohohle podcastu, tak povídej. Takže to máme bohatá země, krásná země a bohatý přístav. Tak port je přístav, takže bohatý přístav. Oh damn baby! Tak za odměnu si vezmu masíčko. Se mi nerybí, já jsem bral úplně. Teď jsem se úplně sekl a sám za sebe se stydím. Já si dám asi po čtyřech, ty brďo. A na tyhle tobě a je to. Nice. Nejtěžší je Afrika, že? Afrika bývá nejtěžší, jo. Tak dej mi Afriku. To jsem zvědavý, co tam bude teda. To je rok, roky nikoho nezajímají. Jo. To není biologie, prostě. Zas na meč, vidíš, krásně na... Já ti zkusím pomoct, jestli najdu něco z biologie. Ne, to nepotřebuje biologie. Něco z biologie, tady budeme procházet 200 kartiček. Já už ho nebudu trápit z biologii. Dobře. Však jsem uhádl, takže jako co? Je pravda. Ale já spíš hledám... Afriku jsi řekl, ne? No. No, Afriku.
Tak něco dej, teď je to jedno. Vyber cokoliv, co ti bude líbit, kaši na to, na kontinent. Fun fact, který jsem teďka jenom jako dneš Natila najde všechny ty kartičky. My s Natilou máme narozeniny ve stejný den. Ano. My jsme totiž narozený v den, kdy je jako se to jeden Star Wars, 4. května, akorát o 8 let od sebe přesně. na den přesně o 8 let. Je to krásný, aspoň se vždycky vzpomenu na tvoje narozeniny. Jo, jo. Jediný narozeniny, který se fakt pamatuje větší. Já mám ještě jednoho kamaráda a ten taky má narozeniny 4. května a ten mě vždycky napíše vteřinu po půlnoci. Vždycky jsem první, říkám, seš první. Taky ti přeju všechno nejlepší, taky jsem první, on taky seš první. Takže to je taky hezký, že 4. května je prostě jako nejlepší. Jo. Tak něco dej. Tak jo, tak jaké psí plemeno je největší na světě? Mm-hmm. To je v Africe? Ne, to je napříč kontinenty. Jo, takhle. No. Pak řekl, až vybaru. To víš bez nápovědy, ne? Když seš pejskař. Povídej. Zkus bez nápovědy. Bez nápovědy. To dáš, ty tě jenom jedno plemeno největší na světě. Je, no, no. Fakt. Kámo. Kámo. Jako myslíš doga? Ne. Je tam v nabídce, no, ale není to ona. Kámo. Mě napadá potom, že jenom mastiff, ty brďo. Ne. Nejvyšší, ne? Nejtěžší. Nejvyšší. Nejvyšší. No, jako největší, největší. Že? Největší. No, ale jako berst jako nejvyšší, že jo, v kohoutku. Má přes metr, ty vole, jsou úplně gigantický psy. Já to vím. Tak řekni. Jirský vlkodav, ne? Ty jo, no, on ty zdal i jirské hezky, jakože vlkodav. Máš pravdu, vlkodav. Ty jo. Dámy a pánové, doufám, že jste se dneska taky něco dozvěděli. Takhle, budeme moc rádi, když vám do komentářů na YouTube napíšete, jestli jste pro, aby jsme pokračovali v těchto těch challengech, protože třeba mě osobně baví, nevím jak hosta. Hosta to taky bavilo, příště musíme teda mít. Já bych ještě zvolila jinou deskovku, nebo jako jiný kartičky z jiný deskovky. Jo, jakou? Takhle z hlavy, ty to nedám. Ale jako něco jako. Tohle se totiž tak jako těžký, musíš tam hledat něco zajímavého, jsou lepší. Jo, těžký, jo. No, tak to jako právě jednoduchý. Na tohle, co třeba jo, ale tak potom tady máš jako hrozný jako. Schválně. No. Co tady máš těžký, jo? Jak hledá? Ujímáš se z té kartice, protože je to lehký. Já sice maturitu z biologie nemám, ale zkusím to hecnout. No tak, která země poskytla v roce 1979 Norfolku autonomii? Velká Británie. Třeba. Norfolk mě prostě. Austrálie. Skoro jsem to trefil. Patří to do Commonwealthu. Tak. Já mám doma ještě otázečky třeba z různých jako z filmů, seriálů a takovýhlech, tak to bychom. To si myslím, že pro ty hosty je třeba jako asi zajímavější. Jo, myslíš? Jo, spíš pro diváky hlavně. Daleko těžší teda, si myslím. A tak pro diváky, proto jsem se snažil jako hledat něco, co by mohlo být trošku zajímavější, než jako nějaký rok, kde no, co. Jasně. Tak dobrý hele, point. Napište nám to do komentářů za prvý, jestli byste chtěli, aby jsme u těch challengeů pokračovali. A za druhý, pokud jo, tak jestli z téhle hry, anebo z nějaký jiný, a jestli máte tip na nějakou jinou hru, tak nám to určitě taky napište. A jestli chcete vidět, jestli tady naši hosti budou trpět, a jestli to máme udělat mega pálivý, nebo ne. Jo, určitě, musí to být nějaký trest. Ale jestli to bude jako fakt top, nebo jako. Jo, hele, já jim řeknu, to klidně udělají 4x pálivější, že prostě fakt. Minimálně, to je prostě. Mě jako mě na to, že mě pálí KFCčko pomalu občas, tak tohle ne. Jo, to to testovali, vzorky, tak, když jsme to testovali, tak teďka to pálí ještě mi než předtím. Že jo, mě taky přeje, že jsme měli nějaký speciální pálivý kousky a teď jsem to chutnal. To a jako bylo to lehce pikantní. Na to, že to je, tam je nejpálivější paprička na světě, tak je v celku blbý, že to nepálí. No ona je takhle, ona je tam 1 gram. Protože na 500 gramů je tam 1 gram té papričky, takže když se domluvíme, že to bude třeba půlka papričky. Stoku jedný, tak si myslím, že už to bude jako daleko pálivější. No to je jedno, to se pak domluvíme. Každopádně moc ti děkujeme, že jsi dorazila, že jsi se nás takhle udělala čas. Že jsi hezky takhle jako divákům řekla, že prostě při nejhorším OnlyFans. Jo, já doma čekám, že ty si z toho uděláš short a název z toho. No já řekni mi, z čeho jiného bych jako mi udělal shorts a název, než jako, že Natila bude mít jako OnlyFans. Jo. Jak natáhlý. No nicméně, my jdeme teďka pokračovat na Hero, kde jste nám pokládali otázky na našeho hosta. Jo. Takže se vidíme tam. Jo. Mějte se hezky. Ahoj. Ahoj. Koukáš na tečko, Natilo? Já úplně, ano, pravidelně. Teď otázka, jestli holky takhle obecně koukají na péčku. Podle mě jo. Já se slíkám na záchodě. A jenom doma ne, nebo všude? Ne doma, jak to říkám. Do tý hospody, ty.
Marťa mi to řekla až potom, ale ona se prej jako normálně druhou noc bála, že umře prostě v noci. A začal nám tam vyprávět a pouštěl nám třeba pterodaktyný porno. Já jsem nemohl vstát. Já jsem se reálně takhle klepal. Já jsem si říkal, debil, že já jsem si to nenatočil. Já jsem si, ne, to bylo večer. To může fakt říct na YouTuber. No, já už jsem na to do toho zvyklá. Mně se normálně stává, že se mi otvírají dveře, normálně, že na mě něco šahá, když spím. On mi říkal, to je steklý. Vy jste kus chlapa, já tady mám takový experimentální prášky. Tak mi je dal. A já jsem řekl, já si je vezmu a normálně za dva dny, jako kdybych ho neměl ten covid. No, se to všechno točilo, ne? Já jsem přelítla přes ty řidítka, jako fakt daleko. Pro mě bylo prvotní, já jsem měla ještě rovnátka, ať mám hlavně všechny zuby, to je, co bylo přesně první. Já takhle dopadnu na ten ksik přímo, já tam nedala ruce, já přímo dopadnu na ten obličej. A moje první. Je to nacečený. A že chce zkusit Ladyboy, to mi taky poříká, ale tak on vám to popře. To je všechno.